Dobrý den, vítáme vás u dálkového studia pro každého. Dnešní téma je tvary a spojovací body. Pokud jste někdy pracovali v nějakém konstrukčním CAD software a navrhovali, kreslili nebo vytvářeli geometrii, pak první věc, které si všimnete, je, že v GIPSCAMu jsou CAD geometrické nástroje odlišné. To může vést k řadě nesprávných prvních dojmů, například, že jsou špatné, pokud se odlišují od těch, s kterými jste se již naučili pracovat. Pokud je GIPSCAM odlišný, není to bezdůvodné. Snažíme se zachovávat styl našeho rozhraní a způsobu práce proto, aby naši zákazníci mohli být rychle produktivní s minimálními nároky na učení. Existují důvody, proč je GIPSCAM CAD jiný. V první řadě ten, že jeho úkol není stejný, jako je úkol konstrukčního CAD software. Moderní postup výroby součástí obsahuje obvykle několik důležitých kroků. CAD konstrukci, výrobní CAD a CAM. CAD konstrukce je konstrukce nového tvaru prováděná konstruktérem pomocí konstrukčního CAD software, jako je například SolidWorks, Solid Edge, Autodesk, Creo Parametry, ProEngineer, CATIA nebo Unigraphics. Takový software musí podporovat kreativitu konstruktéra a řadu funkcí CAD volného konstruování. Výrobní CAD. V tomto bodu obdrží technolog model od někoho jiného. Myšleno konstruktéra, jiného konstrukčního oddělení nebo jiné konstrukční společnosti. Technolog v některých případech musí soubor překreslit, importovat CAD soubory nebo opravit, upravit model pro výrobu. Kromě toho může technolog vytvořit modely procesů, nástroje nebo přípravky podle modulu součásti. Podstatné je, že se obvykle nejedná o osobu, která konstruovala původní model. CAM. Zde je vytvářen NC program. Jakmile má technolog k dispozici geometrii nebo modely součástí připravené k obrábění, může pokračovat v plánování a vytváření vlastních nástrojů, jejich drah a G-kódu potřebného pro vyrobení správné součásti. GIPSCAM obsahuje výrobní CAD a CAM aplikace, což je vše, co technolog potřebuje pro dokončení práce, kterou začal konstruktér. Uživatelé a úkoly GIPSCAMu se liší od uživatelů a úkolů konstrukčních CAD aplikací. GIPSCAM CAD je zaměřen na jiné uživatele a proto je odlišný. GIPSCAM se zaměřuje na vytváření dokončených tvarů pro obrobení, ne pro opětovné vytvoření strojírenských výkresů. GIPSCAM nevyžaduje vytvoření dodatečné geometrie pro nájezdy a výjezdy nástrojů, potřebuje pouze hotovou součást. Je velký rozdíl mezi nejlepším postupem kreslení v GIPSCAMu a nejlepším postupem kreslení v konstrukčním CAD systému. GIPSCAM nemá CAD funkci ořezávacího typu. Místo toho používá spojovací body pro propojení jednoho prvku k druhému. Automaticky ořezává grafický tvar, jakmile má prvek dva spojovací body. Obrabič si může kreslení tvaru představit jako obětí nástroje součásti v G-kódu v posloupnosti úseček a kružnic. Geometrii tvoří přímky, kružnice, křivky a body. Geometrické prvky mohou být spojeny do složitých 2D nebo 3D tvarů. Propojovací body, modré čtverečky, jsou nazývány spojovací body, zatímco body na konci jsou nazývány koncové body a jsou vykresleny jako žluté čtverečky. Každý prvek má jako popisku referenční číslo podle pořadí svého vytvoření. Tvary a spojovací body. Máme dva druhy tvarů, otevřený a uzavřený. Otevřený tvar je skupina spojených prvků, má jednoznačný počátek a konec tvaru. Oba konce mohou nebo nemusí být ukončeny. Uzavřený tvar je skupina spojených prvků, která nemá počátek nebo konec. Dvojím kliknutím na segment v uzavřeném tvaru označí všechny prvky a body v tvaru. Nejjednodušší příklad uzavřeného tvaru je kružnice. Body. Bod má tři stavy, může být buď prostý, spojovací nebo koncový. Prostý bod slouží pro konstrukci další geometrie nebo pro polohování děr. Prosté body jsou vykresleny žlutě a jsou kruhové. Spojovací bod je použit ke spojení dvou prvků dohromady. Je vykreslen jako modrý čtvereček. Koncový bod je použit k ukončení tvaru. Je vykreslen jako žlutý čtvereček. Prvky. Prvek je buď přímka nebo kružnice. Také prvek má tři stavy. Nespojitý, dále spojitý, ale neukončený a ten třetí je spojitý a ukončený. Prvek může mít k sobě připojeny maximálně dva spojovací anebo koncové body. Je-li k prvku připojeno druhé spojení, změní barvu a bude oříznut.
Vytváření spojení. Většina spojení je vytvořena automaticky programem. Vyberete-li na liště tvorby geometrie tlačítko bod a máte-li označeny dva prvky na obrazovce, software automaticky vytvoří spojovací bod v jejich průsečíku nebo bodu dotyku těchto prvků. Pokud nelze spojení vytvořit automaticky, bude vytvořen prostý bod v průsečíku nebo bodu dotyku obou prvků. Jakmile má prvek dva spojovací body, je považován za zcela spojitý. Před připojením dalšího prvku je nutné spojení na původním tvaru přerušit. Pokud mezi dvěma žlutými prvky existuje v průsečíku nebo v bodě dotyku prostý bod, může být přeměněn na spojovací. Toho lze docílit pomocí tlačítka Spojit-rozpojit na liště tvorby geometrie, nebo můžete použít menu pravého tlačítka myši a spojit vybrané překrývající se tečné tvary. Tlačítko Spojit má i opačnou funkci, tedy spojovací bod opět rozpojit. A nyní si ukážeme vytváření spojení v příkladech. Začneme otevřeným tvarem. Otevřený tvar většinou vytváříme tak, že jdeme z jednoho konce na druhý. Pomocí klávesy Ctrl nebo klávesy Shift si vybereme vždy dva sousedící prvky a následně je spojíme, buď přes tlačítko Spojit nebo kontextové meníčko. Uzavřený tvar vytváříme podobným způsobem. Vybereme směr spojení po směru nebo protisměru hodinových ručiček. Nyní si ukážeme význam bodu v geometrii. V kreslení pomocí spojovacích bodů můžeme vytvářet sražení nebo zaoblení. Při kotování využíváme bodů pro vynášení kód. A také v CAM pro určování bodu nájezdu a výjezdu. Na závěr si představíme několik případů při vytváření spojení. Začneme vícenásobným spojením. Při vytváření spojení mezi kružnicí a přímkou, která je sečnou ke kružnici, si musíme vybrat průsečík. Můžeme vybrat jeden nebo i klidně oba dva. Následně můžeme převrátit oblouk. Překryté spojení. Pokud budeme mít například dvě kružnice, které vůči sobě nejsou v tečném bodě, systém nás vyzve pro vybrání průsečíku. Spojení dvou kružnic pomocí přímky. Následně si můžeme upravit oblouk pomocí převrácení oblouku Ctrl+T. Stejný postup můžeme využít pro spojení kružnic pomocí třetí kružnice. Spojení přímky a bodu kružnicí. Dále spojení třech prvků pomocí kružnice. A na závěr přenesení průsečíku u mimoběžek.